Krásné dopoledne, vážení přátelé, a poněvadž si myslím, že situace dozrála do určitého bodu zlomu, tak jsem se rozhodl, že tak, jak umím bojovat pěstmi, protože jsem 8 let dělal thajský box a než jsem onemocněl závažným onemocněním a skončil jsem v invalidním důchodu, tak jsem denně běhal, cvičil, boxoval a tak dále. Ale přece jen si troufám tvrdit, že daleko lépe vládnu slovem, tak budu bojovat proti překrucování dějin právě slovem. A nemůže být nic lepšího, než je kniha. A já začnu knihou inženýra Glazara, Treblinka, slovo jak z dětské říkanky. Tuto knihu jsem četl několikrát a musím říct, že mě velmi zasáhla. On, pan inženýr Glazar, je velmi zajímavý člověk, protože on nakonec umřel v podstatě, nechci říct násilnou smrtí, ale spáchal sebevraždu s kokem z okna. Když mu umřela manželka, tak ještě nějaký čas žil a už ho to nebavilo, takže skočil z okna. A musím říct, že já jsem snad nečetl lepší knihu o vyhazovacích táborech v rámci operace Reinhardt, než je právě od pana inženýra Glazara, Treblinka, slovo jak z dětské říkanky. Budu to číst po kapitolách, označím to teď jako jedničku a v podstatě budu se snažit několikrát týdně přečíst nějakou kapitolu a připomínat tak to, co se dělo, protože to, jakým způsobem se k tomu momentálně vládní nomenklatura chová a koho tady vyzdvihují jako hrdinu, jako je Bandera, banderovci a spol. Parlament Ukrajiny schválil znaky jako povolené, které byly s SS divizí a tak, tak já proti tomu budu bojovat slovem a budu proti tomu bojovat fakty, historickými fakty z knih. A budu věřit a doufat, že se to bude rozšiřovat, že ta videa budete sdílet a že tady budeme hojně komentovat o tom, co je správné, co musíme udělat, protože není možné tohleto takhle nechat být. Já přeskočím omáčku a první takové představení té knihy a začnu rovnou s kapitolou. Já s dobytkem umím. Do jiného geta na východ bylo napsáno na transportním příkazu, který jsem dostal. A datum nástupu bylo 8. října roku 1942. V getu v Terezíně mě tedy nenechali moc zabydlet. Vůbec většina lidí zařazených do transportů, které teď odjíždějí skoro každý den někam dál, je v Terezíně docela krátce několik týdnů. Je nás celkem 1000. Transport má označení BU a já mám číslo 639. Dva z každého vagónu dostávají na rukáv zelené pásky s nápisem Ordner, pořadatel. Ti to tam budou mít lepší nebo možná horší. Zatím je jejich první povinností vyslechnout příkazy velitele polního četnictva v ostře zelené uniformě. Mám přivést na místo 1000 kusů 1000 štyk, ani o jednoho víc, ani o jednoho méně. To vám říkám, jestli někdo vystrčí během jízdy hlavu, tak to bude bouchat. Nemám ve vagónu žádné známé. V zadních vozech je Karel Ung s rodiči a mladším bratrem. Poslední dobou jsem se u něj vždycky zastavil, když jsem šel kolem jeho pryčny. Seděl nahoře v poschodí, klátil nohama v nízkých polních holínkách a jakoby čekal, až se za ním zastavím. Někdy na mě narazil sám. Někam na Drážďany přijedeme. Teď asi pochovávají v Terezíně mého dědu. Zemřel předevčírem. Byl jsem za ním v nějaké nemocnici nebo starobinci, hned jak jsem před 4 týdny přijel. Sotva mě poznal.
už skoro neviděl. Bylo tam na zvracení. Když jsem šel za babičkou, vzal jsem s sebou z toho, co jsem si přivezl, kelímek sádla. Po celém obodu místnosti byly na zemi zaslané přikrývky, na nich a kolem seděly staré paní. Babička mi připadala mnohem menší a drobnější, než jak jsem ji viděl naposled venku. Ale nejvíc mě udivilo, že si ten kelímek se sádlem vzala, že neřekla, jako dřív u sebe doma dělávala, že mi mockrát děkuje, že jsem hodný chlapec. Ale že teď nechce, že nemá chuť. Stáčíme se hodně na východ. V noci vlak víc stojí, než jede. Tady jenom doplním, že to bylo kvůli tomu, že měli přednost vojenské transporty vojáků na východ. Někdo si nastavil a zhora zavěsil pásky a řemeny do smyčky tak, že do ní vložil hlavu a paže, aby se mu v sedě líp spalo. Druhý den se zdá, že už jsme na bývalém polském území. Další noc zase většinou stojíme, nebo nás posunují z koleje na koleje. Časně z rána rozeznáváme v šeru a mlze obrysy velkého města. To měla být Varšava. Popolední stojíme zase. Malý nádražní domek s nápisem Treblinka. Vlak se rozděluje, v ohybu je vidět, že přední část vagónu odbočuje na jednokolejnou trať. Po obou stranách les. Jedeme zvolna, jednotlivé borovice, smrky a břízky lze rozeznat. Les řídne. Všichni oživnou. Tlačí se k zavřeným nebo po otevřeným oknům, ale nikdo se ještě neodváží vyhlédnout. Zřejmě jsme u cíle. Vysoký zelený plot, uprostřed otevřená brána, kterou vyjíždí pomalu, docela pomalu, náš vlak. Je okolo 15:30 odpoledne, 10. října roku 1942. Já jenom doplním, že do toho plotu bylo speciální komando, který každý den zaplétalo nové větvičky z lesa, aby nebylo vidět dovnitř. Alles aufsteigen. Schnell, schnell. Vystupovat. Všechno vystupovat. Rychle, rychle. Těžší zavazadla nechte zatím na místě. Nic nemusím nechat na místě. Kde pak? Potom se s tím někde na hromadě sledávat. Mám to všechno akorát na sebe a do ruky. Na zádech batoh. V jedné ruce tašku a v druhé ještě balík se zbylými zásobami jídla, klímky sádla, na sobě dvoje kalhoty, svetr, kabát. Co máš na sobě, to máš víc než v ruce. To teda měl, musím říct, jako v hlavě velmi srovnaný, protože to se počítá. Úzká rampa, za ní dřevěný barák. Na rampě lidi v holínkách. Ale v civilu, támhle ten z nich má kožený karabáč. Obyčejní lidi. Židi to nebudou. Nemají hvězdy. Mezi nimi v uniformách SS-mani s karabáči, někteří z automaty. Vypadá to jako malá stanice na divokém západě. A za ní hned farma s vysokým zeleným plotem. Pěkně zelený je ten plot. A velká farma to bude. Tady bude spousta dobytka. A já s dobytkem umím. Celý houf hned dirigují z rampy jinou branou dál na protáhlé prostranství. Po obou stranách řada dřevěných baráků. Muži vpravo, ženy a děti vlevo. Další povely. Odložit zavazadla, svlékat se, do naha. Několik mužů staví stranou svlečené nebo poloslečené a ti se zase oblékají. Ty pošlou někam dál? Na lepší? Nebo na horší? Dokumenty a hodinky si podržte v rukou. Moje čepice, ve které mám zašito 300 marek, leží přede mnou na batohu. Vysoký SS-man uprostřed
něco strhavými gesty vykládá. Na takovou vzdálenost ho neslyším. Co? Do desinfekční koupele, že jdeme, a potom hned na práci? Stojím vysvědčený docela na konci řady. No, moc teplo na to koupání zrovna není. Zprava podél řady spěchá a míjí mne SS-man s čepicí lodičkou, posazenou z čela. Něco ho zpomalí. Když už skoro přešel a jen mě přejel pohledem, zastaví se, prohlédne si mne, přes rameno a pak se ke mně docela natočí. Komm du auch. Pojď ty taky. Oblékni se, rychle, postav se tam k těm, židovské hvězdy dolů, žádné hodinky, žádný nůž. Tak. Budete tady pracovat, když se osvědčíte, můžete se stát forbajterem od kapos, neboli předáky, nebo kápy. V tomhle okamžiku, pozastaveném prozřetelností či zákonem o počtu pravděpodobnosti, podle toho, co kdy vyznává. SS Unterschaufier August Willy Miete. Anděl smrti s rybým pohledem a slámovými vlasy. Netuší, nedostane vnuknutí, že si právě vlastnoručně vybral na 20 let dopředu svědka svých činů. Pojďte hned na své pracoviště. Zpět branou potaženou zeleným chvojím, to je to, co jsem říkal, za rohem jiná brána. Teď je pootevřená. Jak přecházíme, zahlédnu veliké prostranství, na něm obrovské hromady, hory věcí. A už jsme uvnitř baráku. Je to ten, co stojí podél rampy s kolejemi a z druhé strany je ono velké prostranství. Pach dřeva. Těžké zatuchliny. Zvenku je slyšet hrčení nějakého stroje. Patrně traktor. Zase plno lidí, civilisti. Pobíhají sem a tam. Na zádech odnášejí nějaké rance. Přátelé, to nebyl traktor, ale to byl tankový motor, který dusil v plynové komoře lidi. Vezměte si přikrývky na spaní. Tam z toho rohu a tohle je váš forbajter. Vysoký pohledný chlapík s karabáčem a žlutou páskou s nápisem forbajter na civilním obleku křičí divoce na lidi okolo. Zaslechnu nějaké slovo německy, něco jako hebrejsky a mezi tím dokonce slovensky. Vůbec nerozumím, co křičí, ale z jeho výrazu gest chápu, že tu změť pařícího se šatstva slehlou do souvislé metrové vrstvy po celém baráku mají ti kolem pobíhající lidi rozebírat a vázat do ranců. SS-man odvádí některé z nás nových dál. Ty zkouším to u toho forbajtera německy. Co se zde děje? Kde jsou ti ostatní? Ti nazí? Tojt. Mrtví. Všichni jsou mrtví. Když ne teď, tak za pár minut určitě. Tohle je tábor smrti. Tady oddělávají židy a nás vybrali, abychom jim přitom pomáhali. Přizpůsobil svou řeč nějak víc němčině. Mnoha slovům rozumím, ostatní si domýšlím. Stojím nakloněn nade mnou na slehlé vrstvě, z níž ostatní v divokém shonu vytahují a vyškubávají, odbíhají a přibíhají. Zlížím k němu nahoru. Paže má napřažené a roztažené, na zápěstí se mu na poutku houpe karabáč. Vy jste Čech? A nerozumíte jidiš? Pozor! Posunkem hlavy ukáže ke dveřím, kde se objevila zelenočerná uniforma SS-mana. Na krku mu naběhnou žíly,
snědý hladký obličej zrudne, ruka začne mávat karabáčem. Dejte ven ty hadry, hejvněte sebou, pro boha pohybuj se, nebo tady nevydržíš do večera. V křiku a vyrážených slovech, jako když mu pořád táhne. Chrčí, chroptí, jediná hláska. Dělat honem. Něco dělat. Jako tamten a támhle ten. Vytáhnu z vrstvy něco jako prostěradlo, rozprostřuje, naházím doprostřed cáry šatstva, prádla a zavazuji. Víc, víc, větší ranec. Jestli se chceš ještě vrátit. Hodím si ranec na záda, výjdu s ním na veliké prostranství. Sotva jsem ze dveří venku, jako by mě za krk spadl plný pytel. Přepadávám dopředu, jen tak tak chytám u země rovnováhu. Celý v černé uniformě, s lodičkou na hlavě, mladý, pěkný, obchází zvenčí u dveří, pohání s úsměvem a zaujetím ranami karabáče. Im raufschleift, im raufen. Aha, tady se musí běhat, ne chodit. Veliké prostranství sotva přehlédnu, na něm hory šatstva, bot, věcí, i tady všude pobíhají a pracují muži. Laufen, im raufen, schneller, schneller. Křičí a bičují v ohromném hemžení černé a zelenočerné uniformy a po nich i ti, kteří mají na paži žluté pásky, jako tamten v baráku. Někde u hromady mi odeberou ranec. Běžím zpět. Na žlutých páskách teď rozeznávám nápisy. Vorarbeiter, kápo. Jak to řekl tamten v baráku? Tojt, ale tojt, mrtví, všichni ti slečení nazí, co zůstali daleko přes celé prostranství za zeleným plotem. A v tom se mi vybavuje scéna, když vlak stál a pak pomalu odbočoval k lesu. Na pravé straně byla mítina přecházející v pláň, která se táhla až k obzoru a na ní pásl krávy chlapec bosý, jak vystřižený ze starého slavikáře. Zdáli upřeně pozorovali vlak. Někdo na něj po otevřeném oknem zavolal. Na dálku a k tomu česky tomu nemohl rozumět. Jen zavolání snad zaslechl a viděl zvědavé lidi za okny. Chytil se oběma rukama za krk, škrtivě jim zakroutil, vypoulil oči, vyplázl jazyk, tak jak kluci dělávají svoje legrácky. Byl to jen okamžik. Pak se otočil a utíkal dozadu k obzoru za kravami. Mimo jiné také ukazovali posunkami takto. To ukazovali většinou dospělí. Slyším vagóny, to přijíždí druhá část vlaku. A v ní je Karel Unger. Jestli se stane ta náhoda a taky jeho vyberou, tak to s námi oběma dobře dopadne. Sázím se, jako když to ve škole hořelo. Našlapoval jsem cestou po dlážděném chodníku na samém modravé vzorce. Když chodník skončil modravým vzorcem, bylo to dobré. Když žlutým, bylo to špatné znamení. Doběhnu zpět do baráku k svému forbajtru. Ty kde se tady spí? V barácích. Jak je to tady s jídlem? Co se to jen ptám za blbiny? V tom se můžeš utopit. Udělal přitom pohyb, jako by mě něžně přijímal. Hned se na něm všechno napne, několikrát šlehne karabáčem do ranců na zádech lidí, jak za sebou odbíhají. Za 2-3 dny, až přijdeš k sobě, a jestli vůbec budeš ještě žít, poznáš, že v Treblince je všechno, jenom ne život.
Já se jmenuji Leon. A jak ty se jmenuješ? Přivádí novou skupinu ve chvíli, kdy mezi nimi uvidím Karla. Volá on moje jméno. Vyžene ho to kus z řady. Ví už, ale v hlase má pořád otázku a nechápavost, když směrem ke mně volá: máma, táta, brácha. Rance na zádech, pořád ohnutý v poklusu, v řetězci lidí, pyramidy věcí na obrovském prostranství, řev, výkřiky, karabáče a vzdálený hukot motoru. Je to jako vlny, přes které nedohlédnu. Nejde to. Je to nesmysl se přes ně vypínat. Povolit, nechat se zatím unášet, úplně jako kus hadru. Na večer zahvízdají z několika stran píšťalky. Karabáči schánějí všechny dohromady. Pozor, teď přijde něco nového. Napnout se do zástupu po pěti. Může nás být několik set. Pochodujeme mírným svahem podél rampy dolů k dalším brákům. Několik velkých borovic, strašidelně pokroucených, zbounovatělých a vysoko v korunách skoro černých. Z okenního otvoru se podávají plechové misky a chleba. A kuchyň. Pij, hltám černou náhražkovou kávu z plechové otlučené misky. Sotva se mohu odtrhnout, když přes široký zaoblený okraj misky mne káva teče kolem úst ven. Žízeň. Strašnou žízeň mám. Vlastně jsem 2 dny vůbec nic nepil. Snad proto mám hlavu tak prázdnou, tak vysušenou. Ne. Mám skrz ní vražené břevno tak, že mě za něj mohou zvednout, až budu klinkat nohama, tlačit k zemi, natáčet se a tam. Kdo se mi podá plnou misku místo mojí prázdné? Ale není to někdo z těch vybraných z dnešního transportu. Stojíme pohromadě, může nás být tak 20. To byl někdo jiný. Jen jsem si všiml, že vypadal, jako by byl rád, že jsem sem přijel. Za ním, za nimi. Zahajuji trojhranou porci chleba na hromadu chlebů nejrůznějších tvarů, tmavých bochníků, bělavých šišek se zelenavými skvrnami plísně, půlek, krajíců nalepených na sebe i jiného jídla. Kouřím. Teď se to smí. Ale nahoře, při práci, je za to smrt. Za chvíli nás na zahvízdání zase ženou dohromady, zase rány, hlava, nehlava, až skončíme v jednom z baráků nahoře na prostranství nádvoří, kde jsme se odpoledne svlékali. Rozsvítí se několik svíček. Holá země, samý písek, každý se pokládá, kde se dá, bojuje se o místo. Jedni padají přes druhé a do toho povel zvenčí. Zasnout a spát. K zavírajícím se dveřím přes prostranství směřuje ze střechy protějšího baráku světlo nějakého reflektoru. Bylo z těch strážních věží. Dusivý zápach těl, dřeva a písku, z něhož sálá vlhké teplo. Po těle mě začíná bodat a pálit tisíce jehel. Ten písek musí být plný blech. Vzdechy, nářky, najednou odněkud heknutí, zařvání přeskočí do pláče, teď jako když někoho mlátí. Perou se s ním, nadávají mu a prosí ho, chlácholí. Je to Karlova ruka, co mě nahmatala. To vypadá, že se tam někdo věšel. Po chvíli se všechno sklidní do vzdychavého dýchání. Pak z něho začne stoupat
a odvíjet se zpěvavé lkání a slova. Co je to? To přece znám. To je kadiš. Židovská modlitba za mrtvé. Tak teď už to někdy musí přestat. Ten nesmysl. Skončí to a já půjdu domů. Přece v tom doopravdy nejsem. Já v tom nejsem. Jak jsem se do tohle vůbec dostal? To je, přátelé, první kapitola. Já si myslím, že to nepotřebuje komentář. Já vám děkuji za to, že jste to vydrželi se mnou. A u příští kapitoly na viděnou, přátelé.